mám válečný zapalovač, ne, hovno válečný. Mám prostě nemají zapalovač, z války nevím, jestli může být druhý, no ale jsem za něj strašně rád. Já dlouho chtěl najít zapalovač a mám ho konečně. Nic žádný znaky tu nevidím, škoda. No ale jsem rád za něj. Jo, asi mince. Jo, to bude mince. Ty vole, já v životě kopal 17. Pojď sem, hele. Pane Vojto, hele. Vojto, tady. Vidíš jí? Jo. Jo. Je tam mince, počkej. Kde je? Jo. Kamo. To bude ten 20, jak jsem našel mince. Ne, to je jednohalíř, ten rakouský uherský. To poznám, tu jedničku tam. Tak to asi prohledáme. Jo, to je jednohalíř. Ti to dávalo jídečko. Počkej. 17, 15. Jo, buď to bude nějaký možná letecký třeba oznak, protože tam to vypadá jak letadlo. I když nevím. Byl to úplně na povrchu, měl to čísla 9. A nebo nějaký vršek od nějakého vína, piva, nevím. Jo, Vojta zase, vidíte hranku. To je pěkně, oči, já jenom vychodím. Pojď to rychle, rychle. Počkej. Třeba to nebude desetník. Jej, očistí to trochu. Jasně. Ty to je úplně sežraný. Či já mám kavice, já můžu? Počkej. Ty vole. Jo, má druhej. S tohohle místem. Tady. Že nás koutnej, má dneska 3. minci. Má 2 československý a má teďka prý asi Rakousko-Uhersko. Zatímco já mám 1 minci, vole. Mince z tohohle lesíku. No to bude asi Rakousko-Uhersko. Tak si ho očistí. Tak, jdeme na... Jak to, že asi buď to nemáš rukavice? No. Český lev, už tam vidím český lva. Český lev. Ti můžu? Že to vám ten zase předek. Ty máš ten desetník, víš, jak jsem posílal na skupinu. Ty máš ten československý desetník. Tak je to československý desetník tady z... Počkej. Ne, Vojto, to mi neříkej, že máš německý. To je buď z pláštěnky, oni takovýhle Němci měli. Hovno, Vojto, ty máš možná německý kroflik. Kurva, zaostři trochu. Ty vole, normálně pan Koutnej možná má německý, já si nejsem jistý. Kámo, to je možná fakt německý. No, když tak pak tady ukážem fotky. Tak hele, šel jsem tam, kde hledal tady Vojta, jo, tady všude našel ty mince. Jo, a Vojta je blb a neprohledal si ho pořádně. Já jsem to šel zkusit, jestli ani něco nenechá a mám ho taky. Jo, víte, vždycky pořádně prohledávejte ty lokality, když něco najdete, nějaký výsyp mincí. I když ho nemám tak pěkný jako Vojta, ale furt bude pěkný. Mám hned vedle, jo, tady jsem ji našel a hned tady mám další. Jo, vidíte. Jo, takže, jo, jak říkám, Vojta je blb, jo, Vojta si to určitě musí sám přiznat. Kdyby to je pořádně prohledal, tak má celý výsyp, už jich dohromady z jeho, máme 5, já mám 2, on má 3. No vidíte, Vojta je blb a neprohledal si pořádně místo. Tady, když najdete minci, vždycky v okolí prohledejte, protože jak vidíte, pan Vojta to neprohledává. To tahle Vojty a já jsem našel nevystřelenou, když se kouknem tady na ten zadek. Jo. No, bude se ta 39. No, uká. No, 39 tam bude. Tady, ten je můj, asi nevytřelený. Ale si ho někam zahrabu hlouběž a nechám ho tu. Tady mám jako krabičku jenom. 1865. No a jak si říct, že prostě netočil první signál, jakož to bude nakonec video, když toho máme tolik. Protože moje první signál byla ta mince, takže jsem ho natočil, ale bordel netočím, protože nevím. Protože jsem neměl v plánu z toho udělat video, ale když jsme to našli ten výsyp, tak to bude video. Takže Vojta tady našel, čívka. Světlo. Nádherný klíč, sice ne takový železo, bylo jasný, ale do samého závidím, protože rád kopu klíče, mám jen jeden. O čem si, že to bude, kámo? No, to je takový ten starý, no, závidím ti ho. Možná tady byla i přestřelka, jakož jsme tu našli, bych jsem řekl do špagina náboj, to je Vojtův, ale já mám taky svůj, já ho našel tamhle opodál, počkej. A Vojta ho našel tady hned. No a tady asi trilobit. Jo, a možná našel trilobita, počkej, máš ho ve stínu. Na světlo ho dej. Jo, možná našel trilobita. No, fakt možná tady byli Němci. No, jeden kroflík německý. Jo, to bude trilobit. Tady jsou takový míří, že? To tak vypadá. A vedou úplně tamhle, tady všude takhle vedou. Jo. A tady je hromada flašek. I kosti. Další flaška tady celá. Vykopávky pokračujou.
Už toho je sakra hodně. Všude skla. Doslova všude. Teďka tady padla baterka. Z té díry ještě padly další 2 ty láhve. Takže je toho tady hodně. Pivovar Nový Dvůr, to je, jsem dneska vytáhl zase z té stejné díry. Mini láhev. Společně s velkou láhví. Tak to je nice, tak to počkat. To počkat. O, bez víčka, ale počkej, my na ně máme víčka, co? Tak. Bude to, no ale počkej, to není na to. No to takový, jo, no tak to. A to na to můžu dát. No, spíš, aby když najdeme další. Nemáme kus přesky, nebo od pásku by to mělo být. Tady už jsme jednu našli, oni jsou někde vedle sebe a tady je náboj takový načrtlý. No a já ho mám bez. Já pak tady ukážu i fotky. Já jsem si ho fotil. Já jsem si ho taky fotil. Já pak ukážu fotky, jak vypadal ten druhej. Tak jo, tady úplně zádu. Tam zádu, no, tak tam je další flaška. Tak jo, flaškou vypadlo i konzerva. A zase, tyjo, to nemá na to víčko, do prdele. Teďka tady jsou takhle jedna, a tady je druhá. A to je malinká. A s víčkem. Nějaká malá. Neříkej, že tu je žárovka. Žárovku. A to tady nacházíme. Zase, tyhle konzerva. A půjde ven dobrovolně. Mně přijde, že je praskla, ty vole. Ne, ne, není. Další, ale škaj. A to je vše. Konec. Nebo ještě tam jsou. A proč je konec, ty vole. Ono toho je víc, než jsem čekal. Jako těch malých. To jsou hromady. Teďka jsem tu asi našel rusáka nevystřelenýho. Sešel jsem úplně dolů. Tamhle úplně nahoře, tak tam je Vojta a já jsem si šel takhle tady dolů až sem a mám tady rusáka. Strašnou radost, je to tam, ty vole. Je to tam. On nejde vidět, ale je tam Němec. Můj první německý kroflik. Jo. Počkej. Je to německý? Je, ale mám i 4. Počkej. To je Němec, to bude.